písnička Neplač lásko, kterou zahrál a naspíval Milan Broum, není od Katapultu, nespívalý táta, ale musím říct, že to byla jedna z tátou nejoblíbenějších písniček. Kdykoliv vzal doma do ruky baskytaru, tak si ji začal hrát. Kdykoliv zkoušel v krámu baskytaru, tak si ji hrál. A ta písnička je tak hluboká a silná, že jsem vybral právě Milana. A shodou okolností Milan asi jako jediný z hostů umí polsky a naspíval ji v originále, takže v podstatě pro tátu nahoru Neplač lásko. Já jsem přišel do Olympiku v roce 76 a v té době Katapult začal být taky vidět. Olympik samozřejmě mojí zásluhou se začal jako taky zase víc ukazovat. A takže jsme se začali samozřejmě potkávat na takových různých štacích. A myslím si, že to bylo někdy kolem toho roku 77 v rámci Slavíků. Vím, že byl jeden, nevím, jestli to byl jeden z prvních koncertů, byl v Obecní domě, kdy Katapulta, a tak samozřejmě jsme se na zájezdě potkali a vím, že jsme se přesně si to tam řekl, ale určitě jsem řekl, ale já jsem Milan, dědek, basista, tak basisti jsou celkem slušní lidi, takže my jsme si hned rozuměli a dědek byl samozřejmě báječný člověk, sympatiák, fajn chlap. No, já se přiznám, že Michale, když jsi mi poslal nebo tu nabídku, tak samozřejmě jsem ji s radostí přijal, protože to cítím jako a jsem rád, že jsem to, že to můžu dělat, protože tátu jsem měl rád a vážil jsem si ho. Byla to jednoznačně osobnost jako v rámci Katapulty v český pop music nepřehlednutelná, takže samozřejmě to je pro mě jako minimum, co můžu dělat, jako zahrát ten jeho tribut a tak dále. A výběr té písně, samozřejmě Katapult udělal milion věcí a já jsem to poslouchal a váhal jsem. A pak, když jsem uslyšel, že to byla jeho oblíbená píseň, tak jsem pátral proč. A mám to štěstí, že moje žena je, její maminka je Polka, takže napůl Polka, mluví perfektně polsky jako česky. A tak mi to osvětla i ten text je velmi zajímavý, pěkný. A napadlo nás vlastně, kdybych zpíval česky tuhle píseň, kterou naspíval Olda, tak by to byl takový divný double. Navíc olympický basista zpíval po Oldovi, to bych si netrouf, jako jo. Takže nás napadlo, že by možná, protože já polsky rozumím a i docela mluvím, protože x let tam do Polska jezdíme, tak nás napadlo, že by to možná nebylo špatný to v tom originálu udělat. No, manželka na mě trošku zapracovala, snad dobře, a tak prostě jsme vybrali tohle. Ta píseň je taková jako do srdce a jako kdyby čeští občané viděli ten obsah, tak by myslím, taky chápu, proč v Polsku je tak populární, protože je to celá píseň, která veme do srdce. Takže doufujeme, že se to bude líbit.